Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u pohledu na hru Dungeon Rushers. Tuto hru má na svědomí Goblin Studio. A proč tato hra? Víte jistě, že jsem vášním mým hráčem a fanouškem hry Darkness Dungeon. A proto jakmile vidím v nějakém názvu hry Dungeon nebo Darkness, tak okamžitě zbystřím. Stejně tak jsem zbystřil u této hry. Hra je poměrně graficky příjemně zpracovaná. Je to tahové RPG s prozkoumáváním kobek, Rogue Light. Pozor na to Light. Hrdinové tady neumírají s konečnou platností, ale objeví se tady v našem, řekněme, městečku živí, zdraví a veselí, že to mají za sebou. Pochopitelně, ale pokud zemřou všichni, tak náš průchod dungeonem končí zcela nenávratně. Ale můžeme se tam pochopitelně další hře vrátit. Tato hra nabízí kampaň. Krále můžete nakupovat předměty pro své hrdiny, můžete v dílně vycraftit předměty pro své hrdiny, na staveništi můžete tvořit vlastní mapy a buď to jen tak pro srandu králíkům do workshopu, anebo pro účely soubojů v aréně. Je to tak, v aréně bojujete proti jiným oponentům, každý z vás má mapu, kterou vytvořil a s ní vstupuje do toho souboje. To znamená, vy procházíte jeho mapu, on prochází vaši, kuď vyhraje, získá nějaké body a získá tyto blueprinty. Pak se ještě řekněme, k čemu jsou. Hospoda je potom setkání vašich přátel, kde si můžete spolu zabojovat v nějakých přátelských soubojích. Abych se podíval, možná podíváme se ještě na naše hrdiny. Máme tady Elian, Torgrima trpaslíka a Poda, to je nějaký bard, který hraje loutnou se milované kostlivčí dámě. Tak a když si otevřeme náhled postavy, máme tady společný inventář, kde máme různé zbraně, spoustu materiálů, které můžeme kraftit, nebo s kterými můžeme kraftit další věci, poušny pochopitelně, nějaké lahodné masíčko. Každá postava má 3 útočné skilly a 3 skilly, které používá, nebo ability, které používá při průzkumu toho dungeonu. To znamená mimo ten souboj. Například tady naše Elian umí zničit mechanickou zbraň. Pak tu máme talenty. Vy po každém levelu dostanete 2 bodíky. Pochopitelně můžete si je rozdělit do talentů, které máte vyobrazeny. Ať už pasivní nebo aktivní. Každý má pochopitelně, každá ta klasa má jiný ten strom, mají i jiné skilly pochopitelně. Pak tu máme statistiky. Tam bych si dal hlavně pozor na manu a na staminu. Staminka je tady, pozor na to. Manu používáte u pokročilejších skillů. Ten první je zdarma, ale druhý už třeba tady u Elian stojí 2 body many, třetí stojí 1 bod many. My určitě nechceme uprostřed boje ztratit schopnost střílet do zadních řad, takže na to pozor. Pak tady máme staminku, tu využíváme právě při tom průzkumu těch dungeonů. Tady například to zničení té mechanické pasti stojí 5 staminky. Opět na to dává pozor, to je poměrně důležité. Tak to toliko asi k postel, nebo ještě bych samozřejmě tady mám spoustu věcí, ty jsem našel buď to v dungeonech, nebo jsem je koupil u takové velice příjemné, hezké paní, já mi je ukážu. A můžete také vycraftit právě z těch materiálů, které máte zde v inventáři. Pojďme se podívat ještě za tou milou paní, jestli nám něco hezkého nenabídne. Ne. A tady nějaké kraftící materiály, nějaké amulety. Ale tohoto všechno už já nejspíš mám. Strašně je vidět, jak je roztomilá, je něžná a milá. Tady můžeme dokonce i vsadit nějaké peníze. A dostali jsme pro vás za 60, no tak to si mohla holka nechat, jinak stojí 2. Děkuju, tak jsem to jen tak vyzkoušel. Na chuť. Přátelé, my se teď půjdeme podívat do té kampaně, do nějakého toho dungeonu. A pak se ještě podíváme, jak je to s arénou. A jak je to s tím staveništěm, co tam potřebujeme nebo nepotřebujeme udělat. Tak pojďme do kampaně. Tak a my jsme na mapě našeho dobrodružství. Vidíte, máme tady dungeony jeden za druhým. Tenhle ten jsme si ještě neprošli.
jak vidíte, je jiný, jinak označený než ty ostatní, takže já vysvětlím. Pokud splníte všechny výzvy v tom dungeonu, dostanete takovéhle znamení, které vám umožní poté navštívit ten dungeon v hrdinném módu. Pokud ho navštívíte a dokončíte v hrdinném módu, dostanete pochopitelně víc peněz a můžete tam i nalézt lepší kraftovací materiály. My se ale podíváme do nového dungeonu, kde jsem ještě ani nebyl. Jako výzvu tady máme zabít všechny monstra, nepadnout do pasti a najít všechny eventy. To si ještě ukážeme, co je. Tak vidíte, tam je velice jednoduše, pojďte se myší, ta parta je zobrazena tady tím kolečkem. My velice jednoduše po klikání myši se zde pohybeme. A můžeme pochopitelně použít ty abilitky. Lučišnice nám tady zobrazí ty přilehlé místnosti. Vidíte, že to je velice zajímavé. Máme tady hned několik soubojů, lépe řečeno dva. Trpaslík nám může odhalit místo, kde budeme, kde je nějaký poklad. A tahle ta balada, kterou by nám zahrála bard, by nám zvýšila manu, ale to my nepotřebujeme. Takže se vrhneme na nějakého nepřítele, tak třeba na tebe, hošku. Tak máme tady dva kostlivčí bojovníky a jednoho mága. My můžeme pochopitelně uspat, aby se mohli jenom trošku utrácet, jinak to moc nedoporučuji. Protože můžete právě potkat několik pastí a to by se vám mohlo vymstít. Tak tady ten kostlivec si bude pochrupovat jedno kolečko. My zabijeme tohohle toho nepříjemného mága, protože ten s chutí vyvolává své zemřelé kolegy. To my pochopitelně nechceme. No já bych mohl možná použít nějakou speciální abilitku, tak třeba tady ten jedový, to jedové ostří, které se teda neujalo. Ale zkusíme použít tenhle ten Thorův strike. Tohle to zabije. K tomuhle to nedoletí. No počkat, tohle jsem chtěl použít. To je ono, pojď, hele, šup šup, 4-4. Škoda, jenom o kousíček a mohlo být po nich. Pochopitelně si můžete prohlédnout nepřátelé, jakou mají imunitu, jaké mají efekty, jaký mají útok. To samé pochopitelně i u nás. Všechno je krásně viditelné a přehledné. Šup. No, vidíš to. Dostali jsme nějaké penízky. Už tím jsme splnili jeden z těch bonusů. Jo, nesplnili ještě. Ještě ne. Tak, tady je past. A jak vidíte, to je magická past. Takže pochopitelně, buď to tam může lítnout trpaslík a všechny tam zrychtovat, ale sebere mu to jeden život, anebo použijem abilitku. Tady pana barda a past je zničena. Pochopitelně nejlepší je projít celý dungeon, sebrat tam všechna tajemství a všechny materiály. Tak tohle je ten event, což je jeden z těch úkolů, který máme splnit. Nebo nemusíme, ale můžeme. Ale chceme. A ten nám buď to přidá, tak přidá nějaký bonus, anebo naopak nám dá nějaký nebonus, nějaký debuff. Jak jsme zvyklí říkat Darkness Dungeon. No, třeba mám trošku regenerace, no tak to je fantazie. Tak tohle se určitě povede, tohle dungeon. Jsme dostali spoustu příjemných bonusů. Tak hned vlítneme na tyhle potvoráky. To je příjemné, dva střelci, jeden mák. Střelci většinou hrají první, protože mají velkou rychlost. A dokážou pěkně štípnout. Za dva to je málo, ale vidíte za pět. A ještě... ještě nám tady zapálil naši dívčinu. Vy tady pochopitelně ještě můžete použít Defend a Potion, nějaký lahodný lektvar. Já bych teda s chutí nejradši zabil zase opět mága. Máme naštěstí tu regeneraci, takže nás bude léčit ještě další dvě kola. Zvyšuje pochopitelně armor, ale já zautočím. Víte, ty střelci naštěstí moc nevydrží. A poslední úder smrti za 12, pěkně Elian. A dostali jsme luk, který jsem vyrobil, nechal vyrobit.
Což nevadí, protože vy tou výrobou pochopitelně zvyšujete při tom kraftování ten level, takže je potřeba kraftit do bezvědomí. Tak, máme 5 bodíků, takže můžeme zrušit mechanickou zbraň. Doufám, že je poslední, protože jinak... A pozor, tady nějaké upozornění na mlhu. To není, co znamená přesně, doufám, že to nebude nějaký zásadní souboj. Zab ho. Tak, dobře. Taky nepříjemný nepřítel. Má horší obdoba tohoto nepřítele. Takový lepší mák. Tady ten má nějaký ten štít, nějakou tu obranu, jestli se nemýlím. Tak, takže ho trošičku takhle načnem. Tak a je po něm. Vy se můžete léčit i mimo souboj, to znamená, že když kliknu, tak takhle můžu krásně vyléčit naší hrdinku. Jinak to nikdo asi nepotřebuje. Ještě se podívám na ten luk, jestli není lepší než ten, který máme u sebe. 1-3 minus 10, není lepší. Nevadí, prodáme. Tak, další nepříjemná skupinka. Zase nějací obrnění nepřátelé. Za 6 bodů jenom. Došáhnu na něj, dobře, tak zabít. Tak, jenom tady zbytečně oživoval kamarády. Tak vy nejste asi moc obrnění. Když kouzlo by mělo působit proti klasické zbroji. Jo, mají tam nějakou obranu. Tohle tu vidíme, jo, určitě. Oho, za 11, dobře. Tak, dalších 12 zlatých do naší pokladničky. O, tady se dostaneme k tomu pokladu. Kdyby to chtělo něco pozitivního, zase opět. A nebo tak, dostali jsme pivínko. Tak další event. No, máme splnit další challenge. Už jenom zbývá vyčistit celý ten dungeon. Tady máme další mechanickou zbraň. Já tam nemůžu, tak já tam nechám vlítnout trpaslíka. To se bere 5 bodů života, což není málo, ještě bude krvácet. Tak já bych ho možná nechal malinko vyléčit. A tohle to mě trošku zajišťuje. Pozor na mlhu. Vypadá to... Proč tam je zmínka o tom, že se mohli poranit někoho z vlastních lidí. Čekejte, já si tady radši dobiju. Tak. Jdeme na to. Aha. Mlha. 50% šance na... Aha, útok na špatný terč. No tak to může být zajímavé. Já tady použiju to uspání nepřátel. Tak, kusli nám všichni. Ale já bych nejradši zabíjel. Stejně mi to poletí úplně někam jinam, ne, nepoletí. Proč? Tak, tohle zemřel. Já si radši dám protekci. To ne, že bych teda chtěl tady dát někomu balku s penězi, to ne, ale... Jasně, rozumím. Ale nechce se mi ani rozumět tomu. Je tam došáhneš. Tak, to by se možná mohli mít i z části vyhráno. Pokud tady ty šílenci nezešílí. Výborně.
No, trpaslíka to není zrovna dobře, ale bude se léčit, pochopitelně, jak jinak. Tak se bude se léčit, že? Tak to vypi. Valíme se dalšího. A tohle už bychom snad měli dát, pojď. Pojď, Miško. Já jsem tě možná otrávit, ale to nevadí. To byla pecka. Tak, a pěkná písnička na rozloučenou. Dvě kostičky na kraftění. No. Jsem si takový nejistý, protože třeba nás ještě nějaký takovýhle souboj čeká. Ne, konec. Ale máme pozor. Co se nám nesplnilo? No, nám nevyšla ta past. Ten trpaslík, když tam skoček to počítá jako poškození tou pastí. A myslel, že pokud použije abilitku, tak se to nepočítá. Nevadí, je potřeba to projít ještě jednou a příště buď to si dát tady letváreček, stamínku, pohlídat si stamínku a poslat tam buď to barda, anebo tady lučištěci a neposílat tam, takže pozor na to, přátelé, trpaslíčka ne. No, takže jdeme lootovat. Vidíte, bohužel pouze dva splněné challenge. Dvě výzvy ze tří. A dostali jsme nějaký materiál, poměrně slušný. Mjáso, dostali jsme i mjáso. A tady se nám objeví další dungeon. Toliko k dungeonům. Děli jste i samotnou hru. Podíváme se tady na čarodějnici, já si koupím lektuar, to je taková má libůstka. Slabůstka. Podíváme se ještě na to kraftění. To by bylo tady, že? Máme tady něco nového? Amulet síly, no to není moc ideální. Ale máme dokonce v inventáři. No to nevadí, ono je potřeba ty věci kraftit tak jako tak. Hejte, tady je potřeba jeden kámen a jednu kost na tohle ten prsten. Takže já ho vykraftím. Tady vidíte progres při tom kraftění a vidíte, že jsme na 42 ze 60. Pokud dosáhneme též hodnoty 60 bodů, tak se nám zvýší level a přibydou nám další předměty. Ale na ty už je potřeba více a lepší předměty. Tady například jakýsi goblinní ručku. A vidíte, že pochopitelně to přidává víc, aby ne, ještě aby to přidávalo méně. A myslím, že k tomu kraftění asi není potřeba víc říkat. Pochopitelně to můžete rozdělit, tady je všechno, co můžete vycraftit v tuhle tu chvíli. I ty materiály lepší si můžete vycraftit. Vidíte, že ze dvou klasických dřev uděláme tady ten walnut a můžete ho potom použít dál ke kraftění. Toliko tedy ke kraftění. A teď se ještě podíváme na to staveniště a na tu arénu. Abyste mohli na arénu, potřebujete mít vytvořenou mapu. Multiplayerovou mapu. Když ji budete mít, kliknete na toto tlačítko a hra vám najde oponenta. Oponenta, který má vytvořenou vlastní mapu a vy do ní musíte vstoupit a zdolat jí. To samé, vy máte svoji mapu a on musí zdolat tu vaší. Pokud jí zdolá, dostanete nějaké ty blumprintíky. A co s těmi blumprinty? Tak pochopitelně jsme si ukazovali, že v obchodě si za ně můžete trošku zahazardovat. 5, 10, 3, 5, 10, že? A nebo právě proto je můžete použít tady na tom staveništi, abyste si zvýšili level neboli dovednost vaší schopnosti vytvářet mapy. Protože začínáte třeba se schopností vytvořit mapu maximálně o 35 místnostech. Jakmile se vám ten level zvýší, budete moci postavit těch místností víc. Tady silnější nebo více monster můžete tam dát, více pastí. Tady
může mít větší level. Jo? Takže a tady si můžete vytvořit volné mapky, jen tak pro srandu, králíkům, poslat je na workshop. Ale abyste mohli hrát arénu, potřebujete vytvořit mapu zde, multiplayeru. Jsme tady vytvořili takovou malou, jen tak na zkoušku. Nástroj je velice jednoduchý. Tady klasicky si můžete šipkou ukázat a do místnosti umístit třeba například nepřátele. To velice snadným způsobem. Stačí. Jsou tam kluci ušatí. Kliknete sem, můžete tam přijat například vstup nebo výstup, ale my už tam pochopitelně máme, nebo například past. Můžete tam přidat třeba takovouhle past. Magickou, ošklivou, zlou past. Tímhle způsobem vy můžete přidávat další a další místnosti. Velice snadno a jednoduše. Víte, jak je to snadné. A zde můžete mazat cokoliv. Místnost, past, co se vám zlíbí. Můžete to otestovat, můžete si brát jiné dungeony, což já nedělám, protože si tu hru nechci dopředu kazit. A pochopíte to, můžete sejnout, musíte to vložit, aby se to mohli použít, já to nebudu teď ukládat, použít právě v té aréně. Takže já myslím, že jsem vám snad o této hře řekl vše. Já jsem se na začátku zmínil o té hospůdce. Je to jakési setkání přátel, já tady mám pana Lexu hraje, který mimochodem má na kanále už 2 videa z téhle hry. Takže se tam klidně běžte podívat. Tady víte, že si můžete dát kamarádské zápasy, mače. V workshopu si můžete stáhnout nějaké dungeony a pak se nám ještě otevřou dobrodružství a turnaje. A to bude rozhodně zajímavé. Přátelé, to bude ode mě vše. Já myslím, že jsme si ukázali dost této hry. Víceméně všechno. Já doufám, že byl i nějaký updatíček. A předpokládám, že když máme tady 3 postavy a máme tady 2 volná pole, takže nám přijdou další 2 hrdinové. Ještě průchodem tou kampaní, těmi dungeony. A tady dokonce, to jsem ještě neukázal, můžete dělat management umístění vašich postav, proto já mám trpaslíka vepředu, pochopitelně si tady můžete předat všechny dopředu, ale pochopitelně pak ty nemilosrdné útoky bojovníků půjdou i tady na našeho barda, to rozhodně nechceme. Takže přátelé, to je z tohoto pohledu vše. Já se těším nějakého dalšího pohledu, nějakou další skvělou hru. Pokud se vám to video líbilo a chtěli byste vidět více, tak si pochopitelně dejte odběr a lajčík rozhodně potěší. Takže se mějte krásně a čau.